Call of Duty Modern Warfare 3 tu s náma bude už skoro týden. A za tu dobu si myslím, že jsem tak nějak nabral dost informací na to, abych mohl udělat menší recenzi multiplayeru. Na druhou stranu vím a je mi naprosto jasný, že na nějaký pořádný hodnocení multiplayeru člověk potřebuje desítky až stovky hodin, aby pochopil, jak hra ve skutečnosti funguje, jak fungují některé herní mechanismy a v jakém stavu bude hra po prvních větších updatech. Proto budu dělat v úzovkách recenzi multiplayeru po měsíci od vydání a po třech měsících, kde vynesu nějaký finální verdikt, jaký ten multiplayer ve skutečnosti je. Začneme ale tím, co hra dělá špatně a co momentálně nefunguje. A začnu tím nejvíc kontroverzním, a to jsou mapy. Ano, spousta lidí říká, že dneska vývojáři nedělají dobrý mapy a že radši by hráli starý klasický mapy než ten nový bullshit. A s tím já naprosto souhlasím. Většina nových map z Modern Warfare 1 z roku 2019, Vanguardu, Cold Waru i Modern Warfare 2 je hrozná, je naprosto příšerná. Takže já tohle naprosto chápu, taky radši budu hrát Terminál už po pátý, než nějakou novou mapu typu Santa Sena Border Crossing z MW2, která je naprosto otřesná. Ale i přesto si myslím, že největší problém, co mají MW3, jsou právě mapy. Já díky tomu, že jsem původní MW2 nehrál, když hra vyšla a celkově na hře napříč platformama mám zhruba nějakých 50 hodin, možná ani to ne, dokážu ty mapy ohodnotit opravdu objektivně. Protože se u mě nejedná o žádnou nostalgii, nebylo to moje první Call of Duty, nestrávil jsem v té hře pubertu ani dětství a už vůbec na tom nemám nahráno stovky hodin. Což ale na nějaký zhodnocení map ani nepotřebuju. Tím chci zkrátka a dobře říct, že polovina těch map, co je v MW2 původní i teď v MW3, je otřesná. A mapy jako Wasteland, Underpass, Quarry a tak dále jsou i horší než veškeré nové mapy, které se dávají do posledních dílů Call of Duty. A jakmile tam skočí tyhle ty mapy, tak to rovnou leavuju a odmítám tyhle ty mapy hrát, protože jsou naprosto otřesný. Ale opravdu dobrých map má hra tak 4. Zbytek map je takovej průměr, není ani špatná, ale ani vyloženě dobrá. A za to taky z velké části může to, že MW3 se prostě hraje jinak než Modern Warfare 2 z roku 2009. MW3 je daleko rychlejší, máte daleko víc možností, jak se pohybovat po mapě, můžete vylézt na různé věci, na které se dřív vylézt nedalo a tak podobně. Takže tady bych radši byl, aby hra měla nové mapy. Nebo když už, tak aby ve hře byly mapy z původní Modern Warfare 3, kdy ty mapy byly celkově daleko lepší než právě v původní Modern Warfare 2. A nebo teda dobře. Budou tady mapy z původní MW2, ale tím pádem by měly být ve hře všechny mapy, a to včetně DLCček, protože mapy jako Bailout, Carnival, Trailer Park, Crash a Salvage by se do hry neskutečně hodily a zároveň by to pro většinu lidí bylo něco nového. Každopádně se ale spekuluje o tom, že před vydáním první sezóny bychom se měli dočkat mapy Zarqua, Hydroelectric a Shootout. Doufejme, že se to neposune jako obsah do první sezóny a že v první sezóně dostaneme aspoň 4 6v6 mapy do multiplayeru. Co ale můžete dostat i vy, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem, aby vám další video už neuniklo. A i ten like obrovsky pomůže, aby se video dostalo k dalším lidem. Další věcí, co hra dělá špatně, ale to dělají všechny díly Call of Duty za posledních 5 let minimálně, a to je skill-based matchmaking, který mi přijde, že Modern Warfare 3 je nejsilnější od doby, kdy ho máme. Ale to pravděpodobně bude tím, že hru teď hraje nejvíc lidí a proto vám to najde v úzovkách nejlepší hráče pro vás a podle vašich statistik. Jenže teď už to není tak úplně pravda a není to úplně o statistikách, ale o tom, jak se vám daří posledních 5 her. Což znamená, že pokud vy budete mít 5 her po sobě, třeba 5 na 30, začne vám to postupně proti vám dávat hráče, který se do vás sotva trefí. No a pokud se vám naopak bude dařit, tak to bude mít úplně opačný efekt. A vy si budete připadat jak na nějakém turnaji. A k tomu ani nepomáhá to, že jakmile dohrajete, lobby se automaticky rozpustí. A začne vám to hledat v fúzovkách lépe odpovídající protihráče. Tenhle matchmaking je věc, kterou nikdo v komunitě nechce. Všichni to naprosto nesnáší, zvlášť když hra díky tomuhle matchmakingu upřednostňuje vaše statistiky oproti připojení. Takže vy budete mít větší ping jen kvůli tomu, že jste si třeba minulou hru dali Chopper Gunner a dařilo se vám. To je naprostý nesmysl. Ale bohužel je to věc, která bude v Call of Duty už asi na furt. Jediná naděje je to, že teď Microsoft koupil Activision, takže možná Microsoft trošku na ten matchmaking poleví. Uvidíme, to ukáže jenom čas.
Poslední věcí, co zmíním, tak jsou armory tokeny. Ve hře máte odemykání vašich zbraní, perků, killstreaků a tak podobně rozdělený na polovinu. Půlku si odemykáte za klasické levely, no a půlku musíte za armory tokeny. Ty získáte tak, že uděláte 3 daily challenge a odemkne se vám třeba jeden perk. Dá se tohleto ale i obejít v případě zbraní a granátů. Stačí, když budete hrát zombies a s tou vybranou zbraní, která se dá odemknout jen za armory tokeny, provedete úspěšně exfil. Jakmile tohle uděláte, zbraň nebo i granáty se vám pak odemknou v multiplayeru. Bohužel perky ani killstreaky si takhle odemykat přibližně nemůžete. A nejhorší na tom je to, že některé challenge nefungují a nezapočítávají se vám. Jako takhle, neříkám, že armory challenge jsou vyloženě špatný. Mě na jednu stranu to nutí více plnit daily challenge a hrát trošku jinak, než jsem zvyklý. Ale podle mě by se za ty armory tokeny neměly odemykat vaše základní vybavení, ale třeba jenom nějaký kosmetický věci. A ano, hra má více chyb. Ale třeba jako nefunkční spawny na hardpointu, nebo to, že se na mapě neukazuje, jestli je nepřítel pod vámi nebo nad vámi, dále nefunkční EOD nebo flak jacket, který by vás měl ochránit před výbušninami, nebo aspoň snížit damage, který dostanete, tak tenhle perk skoro nefunguje. Cold-blooded nefunguje už vůbec. Ten jakmile si nastavíte a chcete tu klásu použít, tak vám to dá nějakou random klásu a tu vybranou klásu, kde máte cold-blooded nastavený, nemůžete používat. Do té doby, než ten perk dáte dopryč. A další věci jako balance zbraní, kde zatím ty nejsilnější zbraně ze hry, tak jsou asaultky. Tohle všechno a mnoho dalšího jsou ale věci, o kterých vývojáři ví a pracují na nich. Nebo je nám tak nějak jasný, že se zlepší. Teď se ale vrhneme na to, co hra dělá fakt dobře. A jako první zmíním 150 životů. Ano, já vím, že to někomu vůbec nemusí vyhovovat. A že vám někdy přijde, že do člověka vystřelíte polovinu zásobníků a on neumře a vás zabije během milisekundy. Za tohle ale z velké části může připojení a hlavně matchmaking, který upřednostňuje statistiky oproti připojení. Za mě je jedině dobře, že hra má 150 životů. Gunfighty totiž nepůsobí potom tak strašně random a výváři mají větší prostor pro to, jak balancovat zbraně. No a pokud někdo kempí v rohu nebo kdekoliv jinde, tak díky tomu, že vy máte víc životů, mu bude trvat delší dobu vás zabít, tím pádem vy máte více času na něj zareagovat a popřípadě ho zabít. Co je ale obrovský mínus u 150 životů, že u všech zbraní time to kill neboli čas, než někoho zabijete, je zvýšen. To je v pořádku, ale tohoto neplatí na snajperky. A pokud máte ve hře tak OP snajperky jako tady, že i do ruky nebo do nohy vás zabijou na jednu ránu, tak je to celkem dost velký problém. Pokud ty snajperky nijak nepředělají, tak si myslím, že budou tenhle rok převládat. A čím dál víc budete nacházet sniper lobby. Za mě osobně by bylo fajn, kdyby snajperky fungovaly stejně jako v Call of Duty Black Ops 1, kde to opravdu vyžadovalo nějaký skill, abyste se snajperkou byli dobrý. A ne jak tady, že si vezmete snajperku a automaticky zabijíte. Další věcí, co hra dělá lépe než MV2, tak je perk systém. Už je konečně konec čekání na to, než sám odemkne během hry Ghost, Focus a podobné perky. Už stačilo. Sice tu nemáme pick ten systém, kde si celkově v klase můžete vybrat jenom 10 věcí, ale i tak je to vylepšení oproti předchozímu dílu. No a na co jsem byl nejvíc od bety zvědavej, tak jsou spawny. Pokud hrajete Domination nebo Kill Confirmed a Team Deathmatch, tak spawny jsou konečně normální. Konečně můžete krásně kontrolovat spawny a zhruba budete vidět, odkud nepřátelé čekat nebo odkud nepřátelé půjdou. Jediné, co bych opravdu nedoporučoval, je hrát Hardpoint, kde i vývojáři některé mapy museli stáhnout z oběhu, protože ty spawny tam byly až moc rozbitý. Takže jo. Oproti betě je to obrovský vylepšení, pokud teda nehrajete Hardpoint. Ten bych doporučil zatím vůbec nehrát. A když už jsem u těch spawnů a kontrolování mapy, tak zmíním ještě Dead Silence. Tady v podobě perku nebyly vybavení a to Covered Sneakers, které vám kompletně zruší vaše kroky, takže nejste vůbec slyšet. Což je něco, za co jsem obrovsky rád, protože to umožňuje hrát víc agresivně a více flankovat nepřátelé. Poslední věcí, co zmíním, jsou souboje a celkový pocit z gunfightu. Tohle je něco, co úplně neumím popsat nebo vysvětlit. Ale MB3-kový zbraně mi přijdou daleko zábavnější, lepší a víc jako klasický Call of Duty zbraně než Modern Warfare 2. A to neříkám kvůli tomu, že za poslední rok jsem s těma zbraněma z MB2 hrál furt, to vůbec ne. I když jsem si zkusil zbraň z MB2, kterou jsem v životě nehrál, přišlo mi to, že ta zbraň nic moc nedělá. Ale jsem zkoušel i nejvíc OP zbraně z MB2. U všech těchto zbraní mi prostě přišlo, že MB3 má daleko lepší zbraně.
A to mě přivádí k tomu, že zhruba 99% lidí hraje se zbraněma z MV3. Skoro nikoho jsem neviděl, že by používal vymaxovaný zbraně z MV2, což je zároveň i něco, čeho jsem se upřímně celkem dost bál. Ale 100% je možný, že bude nějaká zbraň z Modern Warfare 2, která bude silnější než cokoliv, co MV3 může nabízet. Ale zatím jsem žádnou takovou zbraň nenašel, když jsem zkoušel zbraně z MV2 v MV3. A upřímně si i myslím, že by tam ty zbraně z MV2 ani být nemusely. Abych to teda nějak zhrnul a ideálně srovnal s MV2. Začnu tím, že MV3 zlepšila perk systém, který byl v Modern Warfare 2 hrozný. Zlepšila i body do vašeho score streaku, takže když hrajete objektivně, máte více bodů. Za mě je to plus, zároveň je za mě plus, že přidali 150 životů, a i když mi time to kill v MV2 vůbec nevadil, ani mi nevadí to, že v MV3 je větší. A co ale vůbec nevylepšili, a naopak je to horší než MV2, je cena killstreaků. Jako vážně mi chcete říct, že Chopper Gunner, který v MV2 stál 10 killů a 1250 score, je teď stejně silný jako Gunship, že za oba musím dát 12 killů a 1500 score? To asi ne, ne? To samý za Vítol, ten byl v MV2 za 8 killů a 1000 score. Tady je za 10 killů a 1250 score. Jasně, před chvilkou jsem říkal, že zvětšili počet bodů, který dostanete za objektivní hraní, ale ne o tolik, aby ty streaky byly takhle drahý. Jen pro srovnání, Black Ops 3 jste měli rapsy za 1300 bodů. Za prvý, jste v té hře měli víc bodů za obsazení vlajky, capture killy a podobně, a za druhé vám ten killstreak dal minimálně 6 killů po každý, co jste ho zapli. Když si tady dáte Vítol, budete rádi, že vám dá 4 killy a že vám ho nikdo nesestřelí během sekundy. Ale to jsem trošku odbočil. MV3 je v podstatě to samý jako Modern Warfare 2, s menšími změnami k lepšímu, ale i k horšímu. Co ale je u MV3 teď nejdůležitější, je to, co se hrou budou dělat dál. Já jsem třeba přestal hrát Modern Warfare 2 asi po 4 měsících, a to kvůli tomu, že do té hry nebyl přidaný žádný nový obsah. V první sezóně jsme dostali celkem 2 mapy, a to ta sezóna trvala 3 měsíce. V druhé sezóně taky 2 mapy, tu jednu nepočítám, protože byla v betě a z nějakého důvodu ji nedali do finální hry. Takže MV2 pro mě skončila z důvodu nedostatku obsahu, jinak bych tu hru hrál dál. Pokud se ale o MV3 budou starat, budou tam eventy, budou přidávat nové mapy a zbraně a tak podobně, tak vím, že u té hry vydržím, protože je za mě minimálně stejně dobrá jako MV2. Většinou se sluší na konci recenze udělat hře nějakou známku nebo nějaký hodnocení. To ale úplně není můj styl. Video o tom, proč koupit Call of Duty Modern Warfare 3, budu dělat příště nebo někdy jindy. Jestli vám hru doporučuju nebo ne, tak to se dozvíte příště. Tohleto video má být spíš jen takový zhrnutí, co je se hrou vlastně sakra špatně, co je se hrou dobře a nějaký srovnání oproti minulýmu dílu. Takže v podstatě je na vás, abyste si na základě těch informací udělali známku sami za sebe. A tu bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Hrozně by mě zajímalo, jak se vám líbí Call of Duty Modern Warfare 3, jestli to hrajete, nehrajete, odmítáte hrát, protože je to jenom předražený DLCčko, popřípadě co se vám na hře líbí nebo nelíbí. Tohle všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem, mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.